je důležité mít Filipa k představení exkluzivní nemovitosti. Začneme hezky po pořadě. Byt na nás čeká v 6. a tedy i posledním patře moderního bytového domu. Při otevírání cítíte pořádnou váhu masivních bezpečnostních dveří, což vám prozradí, že se nejedná o běžný standardní byt. Na tomhle místě nenajdete standardy, ale pořádnou porci individuálního řešení. Hned po tom, co vstoupíte do bytu, vidíte, že na vás čeká něco jedinečného. Mléčná dráha na podlaze, efektní prvek, který dodává bytu zcela jinou atmosféru. Za zmínku stojí moderní design úložních prostor a také poměrně velká šatna. Navíc se povedlo šikovně schovat pračku se sušičkou. Co se koupelny týče, tak oceníte především šikovná řešení a značnou praktičnost. Kromě opravdu obří vany a velkého sprchového boxu máte k dispozici nábytek z masivu, poskytující oporu dvojici umyvadel a možnost měnit jednotlivé scény podsvícení. Nezapomeňme na hromadu dalších detailů. Povrchové úpravy zdí, USB zásuvky a volně levitující nábytek pro pohodlný úklid. V kuchyni se na chvilku zastavíme. Zaslouží si naši pozornost. Obdivovat budete především perfektní ergonomii vaření. Pomáhat vám budou spotřebiče Siemens nejvyšší řady. Rozhodně nepřehlédnete masivní pracovní desku s nadstandardní varnou zónou. Masivní dřevo si notuje s bílým leskem a ve spojení s šedou stěrkou vytváří trendy kombinaci. Atmosféru dokresluje efektní LED podsvětlení. Pozvěte přátelé k obřímu jídelnímu stolu. Uspořádejte hostinu a díky umístění budete v kontaktu se svými přáteli. A jako správný foodbloger je budete moct seznámit se všemi kulinářskými zážitky. Kompletně celý interiér je navržený architektem. Díky truhlářským prvkům tu vznikla krásná pracovna, efektní oddělení kuchyně obývací části a teď se pomalu přesuneme do další místnosti. Ložnice je místem, kde strávíme třetinu svého života. Proto je tu nadstandardní velká postel, včetně úložních prostorů a celý byt je vybaven předokenními roletami. Teď se podíváme na něco zábavnějšího. Tomuhle bytu vážně nic nechybí. Máte k němu i dvě parkovací stání. Byt je propojený s chytrou aplikací a na mobilu můžete ovládat jednotlivé technologie. Pokud video sledujete pozorně, tak vám jistě neunikl barový kout. Vaše soukromé nebe, 116 metrů čtverečních, na kterých můžete dělat snad úplně všechno. Přes den můžete drtit svoje tělo na hrazdách, chytat bronz a večer uspořádat grilování s přáteli. Do kolen je dostanete promítáním nejlepších hollywoodských bijáků na stěnu fasády. Tuhle možnost budete hledat v celé Praze jen velmi těžko. Uvidíme se osobně tady nebo u další exkluzivní nemovitosti. Sledujte mě na YouTube a nenechte si utéct další fantastický domov.